Zdravím vás ze své teď momentálně alchymistické kuchyně, kdy celý proces té výroby mastí můžete vidět, že je to o velké trpělivosti, a to i tady v téhle konečné fázi, kdy už maceráty se filtrují a kdy už dojde ke konečnému kuchtění a míchání všech ingrediencí právě do mastiček, které už roky vyrábím. Ty masti vlastně už dělám, jsem to počítala teďka možná nějakých 8, možná už 9 let. A celý ten proces výroby je hodně o trpělivosti, protože vlastně trvá několik měsíců. Začíná na jaře nebo v létě sběrem bylin, pak se opravdu týdny až měsíce ty byliny macerují kvalitním, většinou olivovém oleji, když jsou to masti, které se používají na pleť, tak ale i ty pohybovky, tam většinou je to všechno v opravdu dobrém kvalitním oleji, které už teďka díky vlastně mému momentálně i pracovnímu jinému zaměření, což je průvodkyně jezdící zatím po zemích Evropy, takže tahám ty oleje z Řecka, z Chorvatska, z Portugalska, ze Španělska, takže taková tak fakt kvalitka. A teď na ten podzim já to mám moc ráda, protože naše kuchyně se tak jako napůl mění, kromě té funkce vařící, a aby se tady vytvořily výtvory, které nakrmí ty naše bříška, tak vlastně já říjen, listopad, mnohdy ještě prosinec, to tady mám opravdu takovou malou alchymistickou dílnu a jenom vždycky jeden koutek je můj a druhý je ten jídelní. Ale ono se to vlastně propojuje, protože ty masti, jak jsem včera sdílela, mast šípková s názvem bylinkové tvoření mňam, tak já právě, když to tvořím, tak úplně bych to až sežrala. A to z jednoduchého důvodu, protože oni ty masti skutečně jsou jedla. Je to všechno vyráběné z věcí, které, když byste byli fakt fajnšmekři, tak se to můžete skutečně natřít na chleba a nemusíte mít obavy, že byste měli nějaké žaludeční problémy. Spíš ještě ty bylinky byste do sebe dostali i vnitřně, protože jsou to skutečně jenom maceráty z oleju, bambucké máslo a jediný konzervant je vitamin E. Takže proto já někdy, jako, když to šlehám, tak jako by si fakt člověk toho i líznul. A kdyby si líznul, tak by se opravdu nic nestalo. Protože já razím už několik let takové heslo, které se snažím i v rámci rodiny, v rámci hlavně sebe, začala jsem to aplikovat na sobě. A to je heslo, které je takové, že na své tělo nedávám nic, co bych opravdu sama nepozřela. Samozřejmě šampony asi nepiju, ale snažím se taky využívat nějaké přírodnější produkty, to samé deodoranty a podobně. Ale u těch mastí je to vlastně tak, že tou pletí my vlastně absorbujeme všechno, co tam naplácáme, tak jak kdyby to byla taková velká pusa a stejně to do toho těla. Prostě všecko dostáváme nejenom do té vrchní pokožky, ale skutečně to, co tam naplácáme, tak nám jde do celého těla. A to bychom si možná měli uvědomit právě při koupi různých lákavých, vonavých, slibujících zázraky produktů. Přitom tady ty bylinné záležitosti, ty zázraky dělají taky a dělají je přirozeně pro náš organismus, pro naše tělo, pro naši pleť. Takže proto já sdílím ty svoje mastičky, protože tady to tvoření mám moc ráda a tady to období podzimu taktéž, protože mě to fakt stahuje domů, do domácnosti a už takové to tvoření a to ňuhňání se a mázlení se s těmi mastičkami, protože je to proces těch mastí, už se za ty roky víceméně se ta paleta nabídky těchto produktů se mi poměrně dost rozrostla. Já vždycky v prosinci, když jsou pak u stánku, všechno to tam vyložím a vidím to všechno naraz, tak i lidi se zastavují a říkají, to jste dělala všechno sama. Jo.
tvoří se to několik měsíců a tady ta finální fáze skutečně trvá minimálně 1,5 měsíce, kdy já takhle, ano, teď sedím u macerátu a čekám, až se mi překape, kdy čekám na to, až bude mít správnou teplotu, ta směs, kterou potom můžu ušlehat, aby měla tu správnou konzistenci, aby byla dobře rozstíratelná a tak podobně. Ale tady tohle tvoření právě na ten podzim je naprosto luxusní, protože i mě samotnou to krásně táhne do toho klidu, do té pohody a v této energii jsou i mastičky tvořeny. Takže jsou fakt takové vymazané, vyňuhněné. Já sama je používám celou dobu vlastně, co je vyrábím, protože ten impuls první vzešel ode mě, kdy jsem měla nějaké kožní problémy. Bylo to v době Vánoc, kdy jsem neměla šanci se dostat k lékaři. A pak jsem si vzpomněla, že mám vlastně nějaké bylinky doma a že bych mohla zkusit něco vytvořit, vlastně trošku možná zředit první pomádu, kterou jsem tehdy vyrobila. A tak začala moje éra vlastně mastičková a od té doby vlastně mastičky jedu je i vesměs velká část rodiny, protože ty masti se nevyužívají jenom ty pěstící, což jako jsem spokojená, ale jsou tam i ty pohybové masti, se kterými mnozí z vás máte velice dobré zkušenosti, ať je to kostivál, ať je to koňská mast na unavené svalstvo. A jsou to speciální masti právě akné, šípková, různé hojivé. Takže těch výrobků je mnoho a jsem ráda, že vlastně tímhle byť trošku takovým jakože na čas náročnějším způsobem, ale poměrně jednoduchým tím procesem té výroby vlastně můžu tady tohle vyrábět a šířit dál. Takže tak mým mastičkám a ať slouží.